Nebereš, nebudete to. Když jsi z rukavice, čepkýhle si dejte a nech se spodlivu. To tě potřeče podvodu, nebudeš si já to čepku držet. Tak zamávejte na fotku a jdeme. Páve bolem. Pokud si vás se vás pár nevrátí. Honďo. Dělej! Musíme. Tak jenom starý začkodí dokola. Zvedni tričko. Tričko zvedni. No pak se nadív, že nebyl. No já. Tak hotovo? No já nemusím. Tak pojďte, rychlý. Chodej návrh, rychle. Dáme hřiště, jo? Jeden balon potřebuju. Sorry. Myšovi nová povímu. Na oběd. Tak. Jo, tady se rozprostřete po tým hřišťu. Jo, jakkoliv. Ne. Rozprostřete se po tým hřišťu. Děkuji. A i tak? Aha, háze nám. Ne, pojď to. Potom zavedou po tu poslední čáru. Takže takhle. Tak. A už hrajeme, kdo udělá, který tu už udělá nejvíc přihrávek, jo? Rukou. Aniž by to to druhý družstvo zachytilo, jo? Já vám to budu počítat. Když to spadne, tak si je smůla. Musí to být si celý. Jo? Dáváte pozor? Tak vyhazuju. Halo. Tak spadlo. Takže první. No, ostatní bránilou. Druhá. Tak, to koně tady zvláštějí.